Nacházíte se ve výcvikovém táboře, Vojíne. Tady se naučíte pohybovat a střílet. Ještě než začneme s výcvikem, přečtěte si důležité pokyny na cedulích před vámi. Dobře, a teď vaše úkoly. Aktuální úkol je vždy zvýrazněn. Hvězdička na vašem kompasu vám ukazuje polohu určeného cíle. Výborně. Všimněte si, že úkol byl splněn a objevil se vám další. Dobře, Martine, teď si dejte čelem vzad. Čeká na vás překážková dráha. Rád tě vidím, Martine. Tak jsi tady taky skončil, co? Hodně štěstí, kámo. Tak se hněte, slečinky, tady nejste v tanečních. A teď pro pírko přes plůtek skočíme. To nebylo špatný, tak teď na zem a plazíme se. Seržante, trochu hudby, prosím. Cílíme ostrejma, takže zadky dolů. Zadky dolů. A teď vylezte na ty žebříky. Pohyb, pohyb. Martine, běžte do těch dveří. Seržant Moody vám ukáže nějaké zbraně. Ostatní slečinky tady budou ještě tančit. Hlavu vzhůru, Vojíne. Jsem tady nahoře. Na rozhledně. Vemte si z toho stolu karabinu M1A1. Pokud potřebujete náboje, můžete je získat z jakékoliv zbraně vašeho typu. Běžte tam k tomu plotu a vystřelte 6x do terče. Vaše přesnost závisí na velikosti zaměřovacího kříže. Vystřelte ještě 6x do terče, ale tentokrát v jiných pozicích a v pohybu. Přesnější muž budete mít v klidu, pod dřepu nebo v leže. Vyzkoušejte si také střelbu v pohybu, abyste si uvědomil rozdíl. Výborně, Vojíne. Pokračujte dál. Teď ze stolu seberte pušku Springfield a vyměňte ji za vaši karabinu. Otočte se doleva, jděte k plotu a 2x vystřelte na terč. Teď použijte zaměřovač a 2x vystřelte na terč. Výborně! Doufám, že jste pochopil, že když použijete zaměřovač, bude vaše střelba o dost přesnější. Dobře, Vojíne, můžete přejít do další části. Nyní vyměňte svou pušku za samopal Thompson, který leží na stole. Protože máte jen 2 ruce, můžete u sebe nosit jen 2 zbraně plus pistoli a granáty. Vystřelte 10x na terč. Nejprve bez míření, potom s mířením. Porovnejte si přesnost obou způsobů střelby. Na oba způsoby si zvykněte. Povšimněte si, že i se zbraní bez optiky můžete celkem slušně zamířit. Když uděláte několik kroků s aktivním zaměřovačem, zjistíte, že se budete pohybovat pomaleji. Pokud se v boji dostanete do těsné blízkosti nepřítele, můžete ho udeřit pažbou své zbraně. Vyzkoušejte si to se svým Thompsonem. Třeba se vám to někdy bude hodit, až vám dojdou náboje. No tak, Vojíne, jen do toho. Dejte si ještě 3 rány na terč. Výborně, Vojíne. Můžete pokračovat dál. Seberte ze stolu několik těch granátů, Vojíne. No tak. Hoďte granát do všech 3 otvorů před vámi. Napřáhnout a hodit. Jděte za tu betonovou stěnu a zkuste se vyklonit doleva a doprava. Tím se můžete kryt před výbuchem i střelbou. Můžete pokračovat dál. Pokud budete zraněný, můžete použít jednu z těchto lékárniček. Nehrajte si na hrdinu a sledujte stav svého zdraví. Může vám to zachránit život. A na závěr tu máme výbušniny. Vemte si to. Má to v sobě pořádnou sílu, takže s tím zacházejte opatrně. U výbušnin člověk nikdy neví. Teď se vám na obrazovce objevily stopky. Ty vám ukazují, kolik času zbývá do výbuchu. Bylo by dobré pohnout zadkem a někam se schovat. Dobrá práce, Vojíne.
Tady jsme skončili. Nechte si ty zbraně u sebe a nezapomeňte je čistit. Můžete jít.